Že je obec Zbytiny velice kulturním místem, to už naši diváci vědí z předcházejících reportáží. Ovšem, že chce být obec Zbytiny v roce 2024 ještě kulturnější, o tom vás přesvědčí v následujících chvílích starosta Pepa Furiš. Pepo, na únor a na březen se chystá velká akce ve Zbytinách. O co jde a jak tento nápad vznikl? Tak jedná se o 2 měsíce, jak už si řekl, únor a březen, kdy bude ve Zbytinách kultura poněkud, řekl bych, přehuštěná. Asi by bylo dobré říct, jak to celý začalo a zároveň se budeme těšit, že to dobře skončí. Takže když si můžu říct ten příběh od začátku, tak začalo to tím, že jsem někde na Facebooku, na tom internátu zaznamenal, že se bude něco dít ohledně Františka Nedvěda mladšího, a sice ve spojení s Danielem Krobem, s Danem se tak nějak známe, takže jsem volal Danovi, jestli to není nějaký fake, nebo něco takového, prostě, že nějaký si někdo dělá srandu, protože jak známo, Dan Krob je skvělý rocker, že jo, Arakain, řekněme, Krejson Memorial a tak dále. Takže prošel vlastně tuhle tu scénu, komplet bych řekl, od těch 90. nejméně. A to, že hrál akustiku, nebo že hraje akustiku dobře, to jsem taky věděl, to si můžeme vlastně ostatně prohlídnout někde na YouTube. Takže jsem Danovi volal a on mi to teda potvrdil, tak jsme se i domluvili, že by vlastně nás poctili svou návštěvou. Ostatně jako i Krejson nás poctil svou návštěvou, tak proč by nás nemohl Dan poctit svou návštěvou s takovým člověkem, jako je František Nedvěd mladší. A když už teda by tady byly, já bych řekl takové to celebrity, tím nechci říct, že tam ty, co tady, nebo ti, co tady byli v minulosti, nebyli celebritami, to nemůžu takhle říct, ale v podstatě u těch, řekl bych, známějších lidí se očekává větší návštěvnost, tudíž musíme i připravit ten sál tak, aby jsme tam těch lidí víc posadili a pohodlně. Takže znova se obnovila myšlenka hlediště, respektive jakési elevace, kterou jsme tady měli v roce 19 na Stojáka a ještě předtím při muzikálu Lidová země, jo, kdy jsme pohodlně posadili 180 lidí do toho sálu, tak aniž bychom nějakým způsobem poškozovali nebo abychom respektovali bezpečnostní pravidla a podmínky. Takže když vytvoříme elevaci, tak už by bylo dobré ji taky trošku využít. Jo? Takže jeden koncert, nevím, jestli by to bylo úplně dobré se s tím takhle mazat. No tak mi napadlo, že to musíme malinko ještě ovonět o další, řekl bych, protagonisty. To znamená místo 1, 2, 3 akcí, je jich hned 13. Říkám to správně. Ano. Původní záměr byl únor. Únor, že naplníme prostě únor. Nicméně domluvili jsme se teda s panem Jalkou, respektive s paní manažerkou Burketovou, na tom, že pan Jalka samozřejmě a vždycky tak nějak už jsme o tom obecně mluvili, když jsme třeba dělali nějaké jiné věci s někým jiným, ať už to byl Lubo Žedlička nebo další, dokonce s Pavlem Zajícem jsme se o tom bavili, že by bylo docela fajn, kdyby nezmaři vystoupili u nás ve Zbytinách, což bylo nepředstavitelný, že jo, jako kdyby byl Karel Gott na mých narozeninách, takže nebylo to tak úplně jako představitelné, ale vzhledem k tomu, že jsme tu akci udělali takovýmhle způsobem, tak už se mi ta myšlenka vzdálenosti trošku přibližovala. A spojil jsem se s Jimem Drengubákem, který samozřejmě mi posunul ten datum, protože nezmaři leden, únor víceméně odpočívají, tak tam termín nebyl možný a jediný možný termín se objevil 26. března. No a tím se stanovala jakási hranice, jakýsi závěr, který nám, tu hranici nám nakonec posunuli kameloti ještě o 2 dny, ale každopádně konec toho 2 měsíce bude uzavřený, nebo konec bude z kameloty. Ty jsi tu akci nazval Zbytinský kulturní 2 měsíc. Řekl jsi správně, nebo vlastně ještě nezaznělo, že ta první akce, pokud se dobře dívám do programu, je 14. února, ta poslední asi 27. 28. března. Mezitím je 8, pokud to takto nazvu, 8 VIP akcí a dalších 5 akcí, kde jsou přednášky, vím, že tam divadelní představení a také travesty show. My jsme tady momentálně v polovině, nebo ještě ne v polovině prosince a ten důvod je zřejmý. Ty chceš vlastně diváky jakýmsi způsobem naladit, ale také jim dát ti možnost objednat si vstupenky možná jako vánoční dárek. Správně, Honzo, správně jsi to pochopil, dobře jsi to řekl. Ano, 8 protagonistů, já nechci říct nebo vyzdvihovat někoho, že je lepší nebo horší, ale v podstatě musíme si přiznat, že těch 8 legend, můžeme klidně říct, je vlastně republikově nejznámějších a tudíž musíme i vlastně de facto
nějakým způsobem rozjet předprodej. A tu máme rozjetou už od 1.12. a sice prostřednictvím Ticketstreamu. A de facto, jak si řekl krásně, lze si vlastně tímto způsobem vyřešit vánoční dárky. A proto i chvátáme trošku na to promo, ačkoliv je to až od někdy, od půlky února, už to běží teď. Co mě trošku překvapilo, my uděláme ještě jednu pozvánečku zhruba koncem ledna, ale co mě poměrně značně překvapilo, vy už máte některé lístky ve velkém množství prodány. Tak, samozřejmě mě taky to překvapilo, vlastně celá ta věc na Ticketu běží někdy, já nevím, někde kolem týdne a Izer je vlastně už téměř vyprodán a pak celá řada těch protagonistů už má po 40-50 lístcích pryč. Já si to vysvětluji právě těmi Vánoci, že prostě někdo to dává jako dárky. Takže jako je třeba jako určitě neotálet, protože vlastně kapacita je opravdu omezená. Máme tam 180 sedících návštěvníků, takže my v podstatě to nemůžeme nafouknout. Takže jednoho dne se stane to, že tam bude přes ty dané plakátky či pozvánky páska vyprodáno. Já teda pozor, já se na to skoro i těším, že to takhle bude. Jo, ale zase bych chtěl, aby bylo vlastně co nejvíc našich partnerů a lidí, kteří nám pomáhají a drží palce a navštěvují naše akce, tak hlavně, aby se dostalo na ně. Takže to bych asi takhle chtěl. Ale samozřejmě, jak říkám, kapacita je 180 kousků. Ty jsi zmínil předprodej na tyto velice zajímavé akce. Jakým způsobem si mohou zájemci pořídit vstupenky? Tak, jak už jsme tady zmínili, to prostřednictvím firmy Ticketstream, která vlastně umí předprodej elektronicky. Pro tyhle ty účely vlastně jako první, co se zašla ta osvěta na tom Facebooku, jsem umístil ke každému protagonistovi link prostřednictvím otvírací, že je pružnej. Ale potom postupně často jsem zjistil, že to není úplně ideální, protože vlastně nejpohodlnější dneska je samozřejmě QR kód. Takže z linku se dá poměrně jednoduše vyrobit QR kód, takže jsem k těm všem protagonistům vytvořil QR kódy, které jsou na každý daný pozvánce, za A. Za B existuje QR kód, který zahrnuje celou tu akci. Ten vlastně QR kód pro celek, to znamená pro zbytinský kulturní dvouměsíc a obsahuje všechny, respektive všechny propagované předprodeje, to znamená těch 8 protagonistů. Možná pro místní, možná i pro někoho jiného, ještě je nějaký jiný způsob, jak získat vstupenky? Tak samozřejmě, ačkoliv teda preferujeme tenhle online předprodej, nebo tu online předprodej, tak máme připravený ještě druhý způsob předprodeje, ale to je pro naše partnery, pro místní lidi, pro lidi, kteří nemusí být nutně staří a nemusí umět třeba s onlinem, to někdy je takový ten dědeček, který se tím zabývá mnohdy umí víc než ty mladší, ale jde spíš o to, že třeba někomu vůbec nevyhovuje. Ale je to člověk, který je tady náš, to znamená, jak jsem řekl, partner z Bytinský Baby, sponzoři a podobně a nechtějí to dělat online, tak pro ně máme připravenou předprodej prostě fyzických lístků. Jo, ale jak říkám, primárně se jedná o předprodej přes Ticketstream a tyhle ty fyzické lístky máme v menší množství než máme na tom internetu. Nicméně, pokud by měl někdo nějak opravdu zásadní problém s tím onlinem, tak ať se se mnou spojí a něco určitě dáme dohromady, pokud tam teda ještě nějaký lístek bude. Diváci naše povídání a samozřejmě také plakátky uvidí jako kabelové televizi, tak na mém Facebooku, ale vy jste vytvořili speciální stránky. Jo, je vytvořená, jakoby se, jestli to nazve adresou nebo stránkou, jako máme každý nějaký svůj Facebookový profil, tak i tato akce má svůj Facebookový profil, který vlastně mi vytvořil Ota Gajdušu, já jsem se s ním o tom bavil, protože je to člověk, který je znalý reklamy, je znalý těch věcí, zejména potom vůbec Facebookových aplikací obecně, který na tohleto mají vlastně velký vliv na tu osvětu, a takže vlastně Ota založil tuhletu adresu, nebo můžem říct, profil třeba a přes ten vlastně celou tu věc propagujeme, plus teda samozřejmě mám to provázaný se svým vlastním Facebookem a s obecním Facebookem, jo, takže to běží tak nějak na třech profilech. To znamená všude pod adresou, nebo téměř všude pod adresou Zbytinský kulturní dvouměsíc. Jo, tenhle stupidní název se mě zalíbil o to, jako řekl bych se sekundy na sekundu, že prostě najednou, jak to nazvat, že když zašly se ty akce jakoby kupit a začalo se to tam dodávat, jak si dobře řekl, bude to vlastně celá řada akcí, tak se z toho stal takový pytlík akcí, že, nebo prostě nějaká ohraničená
časem ohraničená událost, která v sobě má spoustu podoblastí nebo podudálostí, a tak jak to nazvat? No, tak samozřejmě zbytinský kulturní dvouměsíc, jinak prostě čím blbější reklama, tím víc diváků. Tak já myslím, že to tak úplně stupidní název není. Vypovídá to o tom, kdy ta akce je, a vypovídá to samozřejmě, jak jsem říkal v úvodu, o velice kulturní obci Zbytiny. Ty jsi řekl, Pepo, že se těšíš, že bude hodně plno, možná, že i vyprodáno všude. Co jiného toho očekáváš? Kromě toho, že se těšíš a že to přinese pro obec samozřejmě mnohé. Nejenom zvýraznění kulturního života v obci. Tak samozřejmě kulturní vidití, to už jsme zmiňovali a zmiňujeme neustále. Nejen pro naše lidi, ale i pro vlastně obecenstvo nebo fanoušky, řekl bych až na krajský úroveň nebo zahající až po krajskou úroveň. Dokonce prodej lístků ukazuje, že prodej probíhá i v Praze. Ticketstream má takovou krásnou mapu, kde vám to dokáže i sdělit a prozradit, odkud se kupují nebo kdo si objednává z který oblasti lístky. Takže i, nebo říkají, to je dokud republikovýho charakteru, ale dá se říct, že krajskýho rozhodně na dojezd. Jo? A tak to je jedna věc. U nás je ještě druhá věc, to znamená, máme jakousi nadstavbu, a to je zbytinská hospůdka. Mně je obecně známo, že zbytinskou hospůdku provozuje obec přímo se svými zaměstnanci, jsou to dámy tady od nás ze Zbytin, které vlastně tu hospůdku provozují, nebo respektive jsou v ní zaměstnány a starají se o všechno, co je spojeno se sálem kulturního domu, s hospůdkou a vůbec všechno kolem této budovy, co se týče kultury a řekněme i toho občerstvení. Nicméně, Provoz je jedna věc, všichni víme, jak se nám to chová, nejenom ve městech ty hospody, ale zejména potom na těch vesnicích, není to žádný velký, je to žádná velká olympiáda. A to, že tady bude takováhle rozsáhlá dvouměsíční kulturní akce, tak přinese samozřejmě i oživení této služby. Takže se dá předpokládat, že když prostě bude počet menší množství, tak tou hospůdkou za ty dva měsíce proběhne 2 až 3 tisíce lidí. A to si myslím, že pro oživení hospůdky rozhodně bude dost důležité. Pepo, já se těším, samozřejmě jsem rád, že budu moci asi většinu těch akcí i natáčet. Diváci budou moci vidět sestřih, nějaký krátký sestřih z těchto akcí. Těším se a jak jsem řekl, i během našeho dnešního povídání my se k tomu vrátíme zhruba v druhé polovině ledna a tam i řekneme, že je třeba úplně všechno vyprodáno. Děkuju za odpovědi a budu se těšit. Já tobě, Honzo, děkuju.